Starý Sichrov bez panelových domů, malebné uličky Dolního Města nebo původní Štěpánská ulice s černou vilou. Jak vypadal Vsetín v minulém století a jak se z něj postupně stalo průmyslové centrum Valašska, to můžete nyní vidět na Vsetínském zámku. Výstava s názvem Asanace města Vsetína už nyní přilákala davy lidí. Tato výstava ukazuje proměny Vsetína za posledních 100 let, kdy tady došlo k vývoji od takového malého venkovského městečka k modernímu socialistickému městu se panelovou výstavbou. A tady díky tomu Vsetín ztratil to svoje původní kouzlo. A my tady tu proměnu máme právě v muzeu hodně dobře zachycenou na starých fotografiích. Kromě svého kouzla, malebné valašské obce a příjemných zákoutí, Vsetín ztratil i mnoho cených historických staveb. Jedná se o černou vilu, která stávala právě v blízkosti té Štěpánské ulice. Na Dolním Městě byly zbořeny vila ředitele zbrojovky anebo dům, který patřil rodině Tonetu. Vlastně je to v dnešním místě náměstí Svobody. Výstava láká nejen zájemce o historii, ale hlavně pamětníky. Je vám to líto, že už to vlastně tak... Je. Když tady vezmu tu ulici třeba nahoru k zámku, ta stará ulička, ta šla takhle do boku, tam ty staré domečky, to muselo být romantické, zajímavé. Nebo ta Potoční ulice, která už dneska není. Na hodně fotkách se snažíme dopátrat, které to místo vlastně je. Když jsem se tu narodila, tak mám s tím problémy. Ale jo, určitě, je to moc hezké. Já nejsem zdejší, já jsem z Českého Těšína, že já tady žiju tak kolik? 15 let. Takže tak se dívám, jak se to mění. Tak já mám rád staré věci, abych se rád podíval tak před 100 lety někde, jak žili naši předci. Výstavu Asanace města Vsetína můžete na Vsetínském zámku vidět až do 23. září.